Dámy a pánové, vítám vás u mého nového videa a nyní zase ze hry Day Are Coming. Minulé video zatím neslyšel žádný úspěch, právě jsem ho vydal, ale baví mě to, pořád mě to baví, takže začneme. Takže chtěl bych vydávat video každý týden, minimálně jedno nebo dvě. A prostě chci se zlepšit ve vydávání videí. Vím, že to prostě musím to zlepšit. Takže už jsme tady v prvním obchodě. Vidíme se, že jsme tady někam, koupíme si... Uvažuju a asi si koupíme Glocka, abychom ho mohli vylepšit. A tohle by nám pro nějakou dobu mělo stačit. Já jsem jak šnek teď upgradeu. Nedávno, bohužel to nemám natočený, jsem se dostal až do dně 40. A to s only melee zbraněma. Prostě jsem měl jenom s melee zbraněma a docela mě to překvapilo. Zjistil jsem, že baseballky jsou extrémně OP v této hře. A že jsem si prostě, že si to posolovali den 40. Já bych teďkom tady... Dobře, já se vám ozvu, až budeme na nějakém slyším dni a začne to být zajímavější. Takhle, už máme den 6. Já si tady koupím Hunting Bow, protože to je... Hunting Bow je velice dobrá věc, dokáže vás protáhnout až do dost vysokých dnů, myslím si odhadem tak 15. No vás teda zrovna nenalítne takhle. A hlavně to jako takhle ramři, ale hlavně je to strašně tichý. Dobře, mezi tím jsem si koupil i Glock. Paráda. Prostě zbytek to dělá to lukem, no. Paráda. Přesná zbraň, rychlá. Na runnery. Vezmete pec. Už těch zombíků začíná přibývat. Už jich je hodně. 6 přece jenom. Teď se tady tak asi do dně 10 nebo nic dělat, takže já se vám až budeme na dní 10, takže čau. A rovnou vás si budu rušit, protože si koupíme Mercari, svojte. Nemůžu mluvit. No. A uvidíme se teda až na dní 10. Máme den 10, jdeme na to. Máme první docela těžký level, těžký den. O 10 často bývá docela zajímavý, protože přijdou ty gigazombíci, ty tlustý, nemám, oni jsou namakaný dost. Jsou dost namakaný vlastně, oni nejsou tlustý. Tamhle už jdou. Často nebývají zase takový problém, ale potom později, už na takovém tomu dni 40, bývají strašný problém. To z důvodu, že mají extrémní výdrž, jak můžete vidět. Normální zombík vydrží 2 rány do tenhle. Ukážu rovnou. Luk je prostě strong. Ráda. Je to fakt silný luk, luk je prostě silný. Mám docela dost vylevenou i tu sílu a rychlost. Jsem na tom docela dobře. Teď jdou tady 2 byty. Vezmu si Glocka, hodně. Ten Glock má asi poměr cena výkon. Zkusím ho vypíchat tímhle nožem.
to mě docela zajímá. Tohle je nejslabší zbraň na blízko země. Ten Fruit Knife, že jo, to se je ta hrdka na začátku. Já jsem to měl aspoň pořídit crowbar. Dobře, na to nemám. Dále budou slušně nahajtovaný. Máme skoro 3000 a to znamená jednu věc. Znamená... Co je tohle? Co je tohle? Není to není. Mám tady aim 16. Ano, to jsem nikdy neviděl. To je nově, musí být tady nově. Ok, kapacity 100 damage 5. Jo, už se dostáváme k těm kulometům. Ale my máme ani ne 3000. Ta Tundra 50 je naprosto zbytečná. No, vezmeme si asi flamethrower. To je prostě OP zbraň. Jo, tohle je prostě. Vypadá strašně cool. Za první. Vlastně a první zombie končit dobře, budeme tomu potřebovat celý normální střelivo. Ale tohle nás dáme si sem barikádu. Přebijeme zbraně. Protože tohle by bylo nemilý. Přebijeme si Glocka. Koupil jsem si tady AKčko. Výborná zbraň. Měla by nás protáhnout. Tahle kombinace, která nás měla protáhnout tak do dně 20. Takže... prostě si vyzkoušíme teďka s tím. Tady si už jsou najít syna. Ale taky jsou hlavně si jdeš jenom Kalašnikov a rychle. Kámo, já jsem kámo, mě se tady spawne Goldie a hnedka jít zastřelná. Nemáme náboje venču. Kalašníkov. To už je rychlost docela, toho přebíjení. Už tady někdo. Hasič. No, to je hasič. No, dobře, já se vám dám. Dobře, tam máme 3000. Já jsem se jako teď koupil toho Kalašníkova, takže jako... Úplně nevím. Ale možná bychom měli... Ukaž ten AUK, jaký má damage? 6, kapacita 30. Aha. Full auto. 750. 600. Jo, má to lepší, ten AUK je lepší. Víš, kolik má? Thunder má 23, dámo. Na to, jak je to na hovno. Asi budeme chtít našetřit na tohle. Na tu M. Prostě na tu. I když... Asi máme vybráno, protože tohle je prostě boží. A... No, ozvu se vám, až to bude nějaký problém. OK, máme den, půjdeme teďko na den 16. Stále už natáčím asi 30 minut, takže
To asi ukončíme, ale máme 5,5 000, což je zatraceně hodně. A koupíme se za to 249. Pěkně OP zbraň. Vyměníme flamethrower. Mně nepřijde, jako je to dobrý, ale existují daleko lepší zbraně. Ano, to je těžký. Docela paradox, že má jako nejlehčí zbraň je Kalašnikov, což je dost těžká zbraň ve skutečnosti. A potom ukončíme video. Takže tak. To je dobrý, to je hodně dobrý. Ráda. Ten Kalašnikov je hodně dobrý, protože řečeno extrémně doporučuju, když budete hrát. Celkově se 2 hodiny. Jo, prostě pokud se v tom fakt dobrý, tak to jako fakt zábava na dlouho. Sám vím, o čem mluvím, a když se do téhle hry zažeru, tak snad jsem schopný strávit 3 hodiny. Tenhle ten začátek vlastně nový zbraně. A ten late game je vlastně zábavný, kdy vy prostě stavíte máte extrémně moc peněz, kupujete ty extrémně dobrý zbraně. Mě to tak baví, že si dáme ještě jednu hru. A víte co? Co? Možná vás to nebaví, ale mě ano. Dobře, tohle asi vystřelu. Já doufám, že na tom videu videa mají úplně zvuk a že tohle konečně budete. Celou dobu to tady schválně blízko vlastně. S mým slabým hláskem. Co dělal chybu? Hlavně si, že problém jsou tyhle hasiče. Oni totiž v tom obleku jsou odolní vůči ohni. Takže flamethrower nefunguje, překvapivě. OP a tohle je fakt dobrá. Je to možná lepší než to PKM, protože to PKM se strašně dlouho přebíjí. Zkušenosti. Sám na téhle hře už mám nahráno asi 10 hodin. Jo, takže vím. Krajuje těma zombíkama slušně. Ráda. Chilu. Dodáme to, se neřekl, že ho nepoužívám. Dobře. Aha. Aha. Paráda, máme hotovo. Máme 5600. Se koukneme, co si můžeme koupit. Tohle má
Kapetu 100 a damage. Jo, tohle je dobrý. To je hodně dobrý. No, ale to uvidíme až v dalším díle a budu rád za odběr a like u tohohle videa. Takže čau.